Na dnešním videu si ukážeme, jak se plete takzvané dutínkové nahození. Tady vidíte na tomto nákrčníku, kde bylo dutínkou, který byl začnutý dutínkou. Tady vidíme dutínku nad 3 oky, můžeme plést dutínku i nad více oky a my si nyní ukážeme, jak se plete tento okraj dolní, aby nám ten projekt takhle krásně začal. Takže dutínkové nahození nad 3 oky začínáme tím, že nahodíme na jehlici 3 oka, takže 1, 2, 3, celkem jedno jakou metodou, já jsem použila metodu s dlouhým volným koncem. Takže mám 3 oka nahozená a nyní udělám takový krok, že si ty 3 oka přendám na levou jehlici. Sejmuje, neupletuje, pouze je sejmu na levou jehlici. Takže mám 3 oka na levé jehlici, budu opět používat tu pravou jehlici, vezmu si přízy a budu postupovat takto. První oko upletu hladce ze předu a ještě jednou upletu ze zadu, rozpletu ho za zadní niť, takzvaně, čímž přidám 1 oko. Další 2 oka upletu hladce. Tak, mám přidáno 1 oko, mám nyní 4 oka. Opět zopakuji to, co jsem dělala předtím, to znamená, že 3 oka sejmu na levou jehlici. A znovu budu opakovat. První oko upletu hladce ze předu a rozpletu za zadní niť. Další 2 oka upletu hladce. Opět 3 oka sejmu na levou jehlici. A znovu. První oko upletu hladce za přední niť a za zadní niť. Další 2 oka upletu hladce. A opět sejmu. A takto postupuji stále dokola, až docílím požadovaného počtu ok podle daného návodu nebo podle toho, jak potřebuji mít dutínku dlouhou. Ukážeme si, jak se nám dutínka začíná jevit. Vidíme, že tady už se vytváří ta dutínka a tady se nám postupně rozšiřuje počet ok na požadovaný počet.